Takže čus lidi, já vás vítám a další let's play z Minecraftu, ale dneska nejsme u normálně Minecraftu, ale máme tu čarovný Minecraft a je to můj první díl z tohohle Minecraftu. Jo. Můžete to poznat na té minimapě. Tam mám, že jo, mám to různý ty bámy. Určitě konce se spavnul úplně na nějakým divným místě. Takže začátky budou, si myslím, úplně stejný, akorát tady budeme mít nějaké nové věci. Jakože třeba, že nemáme si takhle. Easy. Tak. Jo, a mluvám se teď za počáteční lagy, protože jsem to teď zapnul. Teď jsem to hned vytvořil, jakoby. Tady jsem viděl někde uhlí hned předtím. Takže přemýšlím o tom, že bych se... Tamhle naproti bylo uhlí už, no. Tam jakoby naproti je. Počkej. To jsem ho viděl, jo tamhle. Lákavá nabídka. No, hlavně nespadnout. No, říkám, hlavně nespadnout. Ty vole. No, takže teď konce mi to bude asi chvíli ještě sekat. Takže já to na chvíli stopnu, než se mi to pořádně načte a za chvíli se zase vrátím. Takže já jsem zpátky a ještě jsem si všimnul, že mám jeden otevřený program. Už jsem se tady dostal k té hoře a hned by to mělo být lepší ty logy. Samozřejmě to je tím, že ještě že se mi to generuje, že tady hraju fakt chvilku, asi 5 minutek, fakt. Takže to budou ty počáteční lagy. Jinak to si myslím, že to bude v pohodě. Takže začneme úplně normálně, jako v normálním Minecraftu. To určitě všichni znáte. Prostě si tady natěžíme uhlí. Že jo, v noci tady jsou různý speciální příšery. Tady nejsou úplně, prostě je to docela oživený ten Minecraft, bych řekl. Je to, samozřejmě jsem zapomněl říct, že to je balíček modu od Menta a Gamera. Možná, že bych vám mohl i... To určitě udělám. Udělám návod, jak to nainstalovat. Nebo určitě... Jo, pokusím se to natočit. Takže... My si uděláme... Kamenný krumpáč. Achievement. Pořád jako... Ještě takový, že to není ještě plně vygenerovaný. Že se nám to bude asi ještě trošku občas sekat, za což se omlouvám. Tak, jako nudný těžení přichází, který asi nikoho nebaví, takže tak, to jsme měli, tady jsem zabil dole kraba, sníme kraba, máme hned z toho blbě, což je fakt super. Tady vidím nějaký, máme tu jumpnu, jumpnu to. Mám nic neubere. Jumpnu. Teď mi to fakt nic neubralo. Jo! To jsem chtěl. To jsem přesně chtěl. Já jsem tam nechal ten krafťák. No, nevadí. Že... Tak. Že tohle to. Tohle to. Tohle to. A tohle to. A hned za začátku poběhem tyhle ty pitomí ovce. Protože potřebuju vlnu, abych se mohl vyspat. Protože to je fakt hardcore, když nemáte věci tady. Malý sluně. Ještě se mi to furt generuje. Ještě tamhle kočička. Teď jsme myslím v savaně. Určitě jsme to ještě takovou bude chvíli lagovat.
Ale jaký tam vraždí, ne? Hele, jaká kejvka. Taky budem prozkoumat net. To je hrozný, to. No. Takže tady poběháme nějaký ty krávy, co jsme tady měli. Je králíček. Zbává čas na sítě na hlavu. No nic, já to ještě na chvíli stopnu, ještě jsem to chvíli lagovat, takže za chvíli zase. A takže lidi, já jsem zpátky, už je večer, jak můžete vidět, tady už pobíhají různý ty příšery, takže já jsem se radši vylez na strom. Počkejte, se dám trochu blíž mikrofon, Kubě. A tady lezou už různý ty příšery tady. Takže my se vyspíme. Teď už snad ty lagy budou trochu menší. Chvíli jsem to tady nechal zapnutý. Šel jsem si mezi tím kouknout, co dávají v telce. Chvíli jsem to tady nechal. Jo, tam jsem potěžil strom. Tady kousek můžete vidět. A my ještě počkáme, než se to tam všechno zapálí. Já se tím skoupím ten strom. Máme nějaký dřevo. Okay. Takže začátky budou, si myslím, úplně klasický Minecraft. Jako na tom není toto. Tady mám slona. Kam jsem to chtěl. Takhle se budem kouknout. A tady vidím. Vesnice, super. Teda měla by to být vesnice. Jestli vidím dobře, ano. Tak. A ještě jsem to pořád generuje. Takže tady poběhem ty prasta, pocem, vůbec to jako neskoušej. Přesně tak. Můžeš mi říct, prečo som... Jo, tolik nalaguje. A stejně to tady no prostě tady jak se to tomu nadává. Prostě to tady přespamovaný těma zvířatama. Se to prostě asi, anebo se to prostě ještě nenačetlo. Což je dost možný. Ale už je to jako mnohem lepší, než když jsem to zapnul. Jako když nenatáčím, tak mám 190 fps. A jen zmáčknu tlačítko natáčení 15, vole. To je fakt super, jako. Tady ukradneme nějaký ty. Ukradneme nějaký to obilí. Ať máme co jíst. Se nám určitě bude hodit. Tady ty brambory, jim tady seberem. Jaj! Proč se mi to tak laguje? Plně nesnáším. Oh my god, to je hrozný. Teď je to zase úplně brutální. Takže já fakt nevím, já to asi tady. Já to asi stopnu. Takže já to asi stopnu. Nechám to tady třeba 2 hodiny jet. Aby se to mi to pořádně vygenerovalo. A si se zase k vám vrátím, nebo já nevím, tyhle. No, počkej, já to kadím. Budem hrát s lagama. To nám přece nevadí nikomu. Že ano. Nevadí. Vadí mi to. A hodně. Já si připravám až nějaký debil, že si tady povídám prostě. Ale tak už to bývá. Ještě mrkva. Tady naberem. A teď jsem tak fakt začíná Oh my god, už ani mluvit neumím. No to je hrozné. To je hrozný, jak se mi to kouše zase. Takže já to zase na chvilku vypnu a zase za chvíli se zapnu. Takže lidi, já jsem zpátky a našel jsem si už místo, kde asi budeme bydlet. Takže máme tady takovou brutální epickou skálu. Máme brutální les, který vykácíme. A
Um, takže tady budu takovou kácet a budu vám přitom povídat, jak bych to chtěl postavit. Takže, jakoby v hoře bych chtěl mít sklad, farmy, farmy na různý ty zvířata, co tady jsou, portály, a venku bych chtěl mít prostě hradby, a farmy bych chtěl, jako na zvířata bych chtěl mít venku. Tady mám takový ten potok, pak bychom mohli udělat vodopád. A určitě bych chtěl si pak udělat časem takový ten portál do toho divného takového světa, kterýmu se říká, nevím jak tekon se nespomenu, což je jedno, ale jsou tam ty draci. Když sledujete tu sérii Menta a Gamera, tak ty mají ty draky, ale to ještě předbíhám, protože tekon jsme začali, takže to bude takových 30 dílů. Takže tady teďkom budu mít docela práci to tady s tím vysekat. Takže to se asi nechám na offscreen. To jsem vám chtěl jenom říct. A že tady mám takovýhle plány. Jsem si tady udělal waypoint, abych to nestratil. Kousek je tady ta vesnička. Už ty lagy přešly. Docela, dá se říct. Ještě občas to tam jako lagne. Třeba jako právě teď, ale to je úplně jedno. A ano. Na tohle se zapomněl. Jo. Mně to přišlo nějaký divné. A víte, co bychom mohli jít udělat? My bychom mohli jít někam těžit. Tady vidím nějakou kývku, nebo co to tady vidím? Na minimapě. To je možná nějaká hora. Bude spíš nějaká hora. Ano, ještě se mi to pořád načítá. Pořád se mi to co to je? To je fakt hrozné. Toto. Aha. To asi nic není. Tamhle vidím nějaký brutální. Něco brutálního. Ne, to není kývka. Oh my god. Děláš si prdel. Ne, neděláš. Děláš si srandu, že to není kývka. Jaj, tak to je trapný. To je teda dost trapný. Hledí mi, co na minimapí je. Takže tady to je takový seznamovací díl s tím modem. Nebo seznamovací. Informační. Ty lagy už mě docela dost brutálně epicky serou. Oh my god, co to tady to je, ty vole. Mě docela zajímalo. Co tohle to je? Bude asi nějaký brutální biom. Protože v něm mám brutální lagy. Což se mi vůbec nelíbí. A máme tu kejvku, což je super. Takže tento díl bude kejvkování. Jo, tak on asi tady prdlačky vidíte. Takže máme nějaké uhlí? Nemáme. Což je vážná píp. Takže my si to uděláme prozatím takhle. Za prvý dám tohle, dám si sem tohle a vyspím se. Protože fakt jako, vidíte, že jsem si nic nenačítoval, můžete vidět. Ano, máme ráno, což je super. Nevím, jestli vy tady jako něco zrovna vidíte. Myslím si, že asi nic. Ale hned to napravím. Jo, konečně už mi snad slezly ty lagy, musím zaťukat. Na zuby. Neschořej. Dřevo skoří. Omoga, proč já jsem se nechal to uhlí doma. Já ho tam měl tak... No, nevadí. Jaj. Železo se nám bude hodně hodit.
bude se nám opravdu hodně hodit. Budeme určitě potřebovat armor, ale tak to už je vedlejší věc, to se hodí, že jo. Pak, aby když budeme potřebovat nějaký ty věci z těch mobů, jako bychom s nima, aby jsme se s nima nějak vyrovnali, že jo. Mobové jsou ty příšery, kdo by nevěděl. Ale to snad všichni víte. A my tady máme už nějaké uhlí, takže tady si uděláme pěkně styky. Když tady ten díl bude asi kejvkovací, asi někoho to bavit moc zrovna nebude. A tak, co mám dělat v prvním díle? Stavět barák nebudu, protože to je zbytečný, si myslím, stavit to se spíš někde takhle zakopu na tu první noc, ty začátky jsou fakt těžký. Jako, ještě jsem na tom vyšel jsem na tom dobře, že jsem našel tu vesnici, tam je nějaká určitá zásoba jídla, že jo. Tohle si vemu, tohle si vemu, tohle si vemu. A meč si vemu, železo se dáme pít. Ještě si udělám to nějaký torče. Mám ještě dřevo. Určitě to nebudu dělat. Protože to se nevyplatí. Jo, už nám to tady chcíplo. Takže my hned dáme torčku, aby bylo všechno vidět. Máme vypálit ten iron. Snad jsem to nezařekl s těma FPSkama, protože už to není tak hrozný. Takže tady prozatím si uděláme waypoint. Dáme si tu byt s tvrdým i. Nebudem dělat chyby. Takže tady si to odkopem. A doufám, že mě bude dobře slyšet v tom videu. Trošku zvětšíme ty zvuky. Jo. Super, tady máme ty. Jo, to jsem přesně potřeboval. To jsem teda nepotřeboval teda. Já jsem zapálil ty duchy, to mají. Jo, fakt super, dík. Dík, jo. Ne, nezapaluj mě, nezabij mě. Nezabij mě. Hlavně mě nezabij. Oh my god, schořím. Já schořím. Ne. Jo. Mám. Ještě, že tady mám ten. Ještě, že jsem se tady vyspal, ty vole. Tak zase musel jít 10 000 metrů. Bych musel jít zase zpátky, což bys mi fakt hodně nechtěl. Za prvý si udělám tohle. Za druhý si koukneme, jak se dělají nějaký zbraně. Takže proklikáme takhle katanu. Udělám si katanu. Oh my god, chci katanu. Počkej. Jako. Chci železnou katanu. Jo. Takže si uděláme katanu. Udělám si katanu. Oh my god, chci katanu. Máme katanu. A monstra na nás nemají. Uděláme si nějaký iron. Počkej, to prostě uděláme. Botišky, ať nechodíme bosy. Oh my god, já si jdu pro ty věci, ať se nedespawnu. Kde jsem to chcípnul? Tady. Výborně. To jsem fakt, jako, to mi pomohlo, že jsem chcípnul, jako to je fakt super. To myslím ironicky. Překvapivě. Ty ne, to chcípni už. Motherfuck. Doufám, že to zase zapálí, ty vole, doufám, že zase chcípnu. Motherfucka. Nesnáším tě. Tady to budeme potřebovat. No, jasný, ty vole. Jdi domů, fakt, že jo. Jdi domů, kurva, jdi domů, duchu, vole. Nikdo tě tady nechce. Každýho krát sereš, vole.
vidíte, že to je fakt jako hardcore. Takže a toto hraju ještě na, myslím si, no vole, super, no vole, co to tady je, vole. Dobrý, to bylo ještě v pohodě. Ale jako, někdy si připadám, vole, že to je jako, se to nedá ani. Když jsem to hrál poprvé, a jako vyšel jsem, že jo, a byla noc, ne, a vyšel jsem z jeskyně a úplně tam takový mobové, úplně do mě šli jich asi 10, no to víc, 20, možná i víc, tyjo. A úplně, co to? A tohle je co? Jo, to je myslím k modu, k těm vlakům si myslím. Nějaký to petroleum, jestli se nepletu, jo. Teďkon fakt nevím, jestli to je k těm vlakům, ale ty vlaky, no nevím, myslím si, že my je ani potřebovat nebudem. Jo, tady to je úplně náhodno. Jak jsem přišel, to jsou nějaký cíle, se z toho dělají. Jsem si tím naprosto jistý, že to je k ničemu. Jo. Tady si chci určitě vytěžit ještě tohle. Protože to se nám bude hodit. To je, myslím, ke zkoumání, nebo na ty, je to určitě něco k těm modům nějakým. No, tak to je samozřejmě, že je to v Minecraftu normálně není, že jo? Jak můžete vidět, tady si určitě vytěžíme uhlí, který se nám bude určitě hodit na torčky a na takový na výpeky, že jo? Já fakt nevím, jako co mám toho říkat, ale nějak zabavit se vás pokusím. Nevěděl jsem, jak mám udělat server na čaroňák, že bych to hrál s kámošem, takže to mi můžete ještě tak dát nějaký odkaz do komentu na nějaký návod, který 100% funguje. Tomu budu hodně vděčný, jestli to tam napíšete a bude to fungovat. To jako fakt, že jo. To bych byl jako rád. Jako budu brát všechno asi. Teď to mám trochu zásobu. Protože to je důležitý do těch začátků mít základní uhlí, že jo. Počkej. No, to je jedno. Já si to udám off screen. Si chci vymazat ten dead point. Protože se mi to tam nelíbí. Oh my god, já jsem nastavil úplně stejnou barvu, je tam to, to je jedno. A to minimapka funguje zase úplně nějaký jinak, nevyznám se v tom. Jo, 35 kulí, to už by nám mohlo stačit. Nějak jsem už nenašel nějaký, kdybych nějaký železo jsem nenašel, kdybych přehlídnul nějakou rudu a nevytěžil jsem ji, tak mi za to nehejtujte. Protože si myslím, že to jakoby, že to hraju já, takže mě nehejtujte, že jsem to nevytěžil, protože třeba to nechci, a chci to, ale tak mě za to nehejtujte, že jsem třeba na to a počkejte, já stykom musím. Takže počkejte chvíli střed. Takže já jsem zpátky. Musel jsem se něco vyřešit, omlouvám se. Jo, železo, super. To se nám bude velice hodit. To jsem říkal, že tady ten, jo, to už jsem říkal, že je to od Mental Gamera, jo, to jsem určitě říkal. Je to fakt super mod, doporučuji vám si ho zahrát, nebo aspoň se ho zkusit. Koho už nebaví obyčejná vanila, jakože normální Minecraft, protože mě už to přijde takový nudný. Prostě už jako když tam nemám co dělat, tak už prostě už se nezabavím. Když jsem byl jako menší, jak se tam prostě furt, prostě jsem se tam furt nějak zabavil. Jsem dělal nějaký ptákoviny. Teď už prostě nemám takovou inspiraci. A prostě mi to nebaví. Mě nebaví si tam mít prostě jenom vykopat železo. Ten červenák, tady máte to zkoumání, máte tady různý nový moby, že jo. To je fakt super, tady to brát nebudu. To přijde zbytečný. Tady to je spousta, když tak si to jdem natěžit zase někdy.
tak. Ještě počkejte. Jo, dobrý, v pohodě. A je to taky myslím, že úplně k ničemu. Oh my god, to pojď. Ty vole, to nechceš, tohle nechceš, ne, tohle nechceš, počkej. Ti džomu, ty vole, co tohle to je? Teď tohle to, ty vole, jako to nejde, ne, ani ty vole, jako co to je? No vůbec, jako, počkej, to se mluvám, že jako tohle, jako vartártko. Bitch. To špatným směrem ještě k tomu. Takže já to na chvíli střihnu, jdu si pro ty věci. Až já jsem zpátky. Ty monstra si necháme radši vypnutý, protože jako to je hardcore. To je fakt jako, to se nedá. To se nedá. Prostě když narazíte na nějakou silnější příšeru, to je fakt, prostě chcípnete. Tady ten první, možná i ten, ne, v druhém už budu mít armor, v druhém už si to zapnu, přísám. Když tak mě opravíte, ale já se na to vzpomenu, nebojte. To mě nasral, kámo, tady to nechceš, jo. Takový vlkodlak, nebo co to bylo, to. To byl podle mě, možná to byl vlkodlak, ale to byl prostě nějaký pes. A bylo to hodně dobrý. Buď to mám tak katana je na hovno, nebo to byl to fakt nějaký big boss, no ne. Mám tu chvíli. Jo, tady to se nám bude hodit, ještě se kouknu na to. Počkej. Earth shard. Earth. Jaj. Jo, to se dělá tady to. Jo, to je na to zkoumání. K čemu se určitě dostaneme, ale až budeme mít nějaký barák. Aby nám přitom nekoukali dozad příšery. Tak, teď to vytěžíme všechno. Já vůbec netuším, kolik může být tady ten díl už minut. Což je docela na hovno, přesně si nezapnu stopky. Což je taky na hovno. No, nevadí. To teď mi to jde úplně krásně, to jo. Jako kdybych hrál třeba normální MCčko. Fakt úplně super. Je to fakt úplně super. Já víc si nemůžu přát. Já jsem si to radši zkontroloval, že nahrávám. To byl fail. Ale nahráváme. Je to v pohodě. Takže já nevím, jako jestli vás to baví, mě napište do komentu, jestli mám těžit v screenu, anebo jestli to mám takhle natáčet, jestli vás to baví. Tak budíš, to budu jako natáčet. A myslím, že by to mohlo stačit pro tenhle díl a se s vámi teda loučím. Chci vám jenom říct, že teď tím je oficiálně rozjetá moje série z čarovňáků. Nevím, jak často budou vycházet díly. A takže já se s vámi loučím a čau.